Dámy a pánové, tady Atrmis a já vás vítám u dalšího videa. Dnes vám představuji návod na Dark Moon Wear. Dark Moon Fair je festival pořádaný kočovnými kolotočáři, kteří se do Azerotu vrací vždy na začátku měsíce. Svou tematikou připomíná festivaly renesance, které jsou oblíbené zejména v USA. Odehrává se jak na klasiku, tak na retailu, ale v tomto videu se zaměříme na jeho klasik verzi. Na klasiku se poprvé objevil ve třetí fázi. Tato akce byla původně představena 12. července roku 2005 v patchi 1.6.0, který mimo jiné do hry přidal raid Blackwing Lair, logování do BGček přes Battlemastery a umožnil Shadow Priestům v Shadow formě jezdit na mountech. Kolotočáři začnou své stánky chystat vždy v první pátek měsíce. Festival se oficiálně zahájí v pondělí následujícího týdne a trvá až do neděle. Pro tento měsíc je tedy Dark Moon oficiálně přístupný od 6.7. až do 12.7. Na klasiku je s Dark Moonem jeden háček, a sice, že každý měsíc se odehrává na jiném místě. Rotuje mezi dvěma možnými pozicemi, a to jest jižně od města Goldshire v Elwynn Forestu a jeho západně od města Thunderbluff v Mulgore. V dobu vydání tohoto videa se odehrává u Goldshire, příští měsíc v Mulgore, pak zase v Elwynnu a tak dále. Je jasné, že když se nachází v Elwynn Forestu, je to výhodnější pro Alianci a když v Mulgore, tak zase pro Hordu. Nicméně Aliance má o něco bezpečnější pozici, minimálně už jen z toho hlediska, že se dost blízko nachází alianční strážci. Takže hordáci, dávejte si pozor a moc se ke Goldshire nepřibližujte. Také bych měl zmínit, že se v areálu Dark Moonu může běžně PvPčkovat, takže nebuďte překvapení, pokud vás sejme někdo z protější frakce. K místu konání na klasiku neexistuje žádný portál, takže pokud nemáte partu s Varlokem, který vás k Dark Moonu teleportuje, budete muset jít po svých. Hordáci většinou cestují z Gromgolu ve Strangothornu přes Duskwood kolem hor obklopujících Twilight Grove a přes řeku přímo k Dark Moonu. Aliance se může dostavit buď to lodí z Booty Bay do Ratchetu, nebo lodí z Menethil Harbor ve Wetlands do Dustwallow Marshe. V obou případech se k Dark Moonu musí vydat na západ Barents směrem do Mulgore. Hlavní činnost, kterou na Dark Moonu vykonáváte, je sbírání vstupenek. Dark Moon Fair Prize Tickets. Vstupenky dostáváte za odevzdávání quest itemů u jednoho ze 4 NPCček. Každé z těchto NPCček nabízí celkem 5 questů, avšak všech 5 uvidíte až od 40. levelu postavy. Při odevzdávání dostáváte také menší sumu reputace, ale popravdě zvyšování reputace s Dark Moonem na klasiku nepřichází s nijak zvlášť velkou odměnou, až na zanedbatelné slevy u Dark Moon vendorů. Krom toho Exalted s Dark Moonem mají jen ti největší blázni, jelikož je to strašně náročný grind, ať už z hlediska času nebo goldů. Jen tak pro zajímavost, nedávno jsem četl článek o hráči, který dosáhl Exalted s touto frakcí a musel proto odevzdat cca 250 balíčků karet. Jen pro představu, kdybyste chtěli na mém serveru kupovat všechny karty, pro složení jednoho balíčku musíte investovat přibližně 100 goldů. Znamenalo by to tedy vypláznutí asi 25 tisíc a to se bavíme o nejlevnějším z balíčků. Cena 25 tisíc je tedy čistě orientační a možná to také bude daleko více, jelikož zásoba karet je samozřejmě omezená. Jestli chcete utratit přes 25 tisíc goldů nebo trávit hromadu času kvůli poměrně bezvýznamnému úspěchu, si už musíte rozhodnout sami pro sebe. Hráče, který tak samozřejmě respektuju a gratuluju mu, klobouček dolů, je to hezký úspěch, ale v mých očích je to zkrátka blázen. A jistě chápete, že právě kvůli těmto důvodům ve videu nebudu příliš rozebírat sbírání reputace s Dark Moonem. Reputaci můžete sbírat poměrně snadno, a to až do Friendly 2250, právě díky opakovatelným questům. Chronos sbírá leatherworking předměty. Embossed Leather Boots po 3, Toughened Leather Armor po 3, Barbaric Harness po 3, Turtle Scale Leggings po 1 a Rugged Armor Kit po 8. Rinling sbírá engineering itemy. Copper Modulator po 5, Wearing Bronze Gizmo po 7, Green Fireworks po 36, Mechanical Repair Kit po 6 a Thorium Widget po 6. Yep Nebel Gear sbírá části zvířat, a to konkrétně Small Furry Paw po 5, Thorn Bear Pelt po 5, Soft Bushy Tail po 5, Vibrant Plume po 5, Evil Bad Eye po 10 a Glowing Scorpid Blood po 10. A poslední je Kerry Hicks, která sbírá blacksmithing itemy. Coarse Weight Stone po 10, Heavy Grinding Stone po 7,
Green Iron Bracers po třech, Big Black Mace po jedné a Dance Grinding Stone po osmi. Každé odevzdání přidá 100 reputace a spousta z těchto questů brzy zmizí s přibývající reputací, takže doporučuji nejdříve odevzdávat ty nejjednodušší. Jak jsem říkal, za tyto questy obdržujete Dark Moon Fair Prize tikety, a to v různé míře od 1 až po 20 za quest v závislosti na odevzdávaných itemech. Za hůře získatelné suroviny logicky dostanete více lístků. A teď to, co si přejete slyšet, za co tyto lístky utrácet. U goblina Gelvase Grimgatea si můžete koupit 9 různých předmětů. Od levelu 6 offhandovou kosmetickou zbraň Dark Moon Flower za 5 tiketů nebo 14-slotový bagel Dark Moon Storage Box za 50 tiketů. Od 15. levelu malá Dark Moon odměna za 5 tiketů, což je taška, ze které můžete lootnout různé zelené předměty, recepty nebo krystaly pro nižší levely. Od 25. levelu maso, které slouží jako mejska za 10 tiketů. Od 30. levelu střední Dark Moon odměna za 12 tiketů. Z této tašky lootujete předměty pro střední levely okolo 35. Od 45. levelu větší Dark Moon odměna za 40 tiketů, z této dropují předměty pro vyšší levely. Občas z ní padají docela hezké kousky pro aukci nebo disenchanting. Od 45. levelu také silnější maso, které funguje jako mejska za 50 tiketů. A teď přecházíme k těm dražším věcem. Od 55. levelu dostanete přístup ke dvěma náhrdelníkům, oba za 1200 tiketů. Amulet of the Dark Moon se Strength, Agility a Staminou a Orb of the Dark Moon se Staminou, Spiritem a zvýšením spell damage a healování. Jednou z ústředních věcí této akce je sbírání Dark Moon karet. Jedná se o epické trinkety s různými výhodami pro postavy 60. levelu. Na složení trinketu nejdříve musíte složit balíček se stejnými symboly karet. Jsou celkem 4 typy karet. Beasts, Elementals, Portals a Warlords. Pro složení jednoho balíčku je třeba mít 8 karet stejného typu, a to ESO až 8. Kdybych tedy chtěl složit Beasts deck, musím mít Ace of Beasts, Two of Beasts a tak dále až do Eight of Beasts. Karty jsou world drop z mobek vyšších levelů a nemají nijak zvlášť velký drop rate. Osobně jsem je nejčastěji viděl padat z mobek v high level dungeonech, jako je Dire Maul. Je třeba upozornit na to, že ESA se na rozdíl od ostatních karet dají získat pouze ze specifických bossů. Ace of Beasts z bosse The Beast v Upper Blackrock Spire, Ace of Elementals z bosů elementálových invazí různě po světě, spolehlivěji však z Lorda Incendiuse v Blackrock Depths nebo Hydrospawna v Dire Maul East, Ace of Portals z Darkmastera Gandlinga ve Skolomance a Ace of Warlords z krále Gordoka v Dire Maul North. Balíčky karet odstartují quest, který odevzdáte u profesora Tadeuse Palea. Za odměnu dostanete korespondující karetní trinket. Za Beast deck dostanete Dark Moon card Blue Dragon. Tento trinket vám dá 2% šanci po úspěšném spellcastu obdržet 15-sekundový buff, jenž umožní 100% mana regeneraci při kástění. Za Elementals deck dostanete Dark Moon card Maelstrom. Tato karta přidá vašim melee útokům šanci zasáhnout cíl za extra 200 až 300 nature poškození. Portals deck otevře quest pro Dark Moon card Twisting Nether. S touto kartou po smrti dostanete 10% šanci na možnost vzkříšení se 20% životů a many, podobně jako u šamanské reinkarnačky. A s Warlord's deckem dostanete Dark Moon card Heroism. Když ho máte nasazený, tak vám občas při bouchání do nepřátel vyhýluje 120 až 180 životů. Jedno z dalších důležitých NPCček je Gnoll Sage. Sage funguje jako takový věštec a je důležitý, protože hráčům dává mocné buffy. Pro obdržení buffu si s ním musíte promluvit a navolit správnou kombinaci odpovědí. Dává celkem 8 možných buffů. 10% navýšení agility, síly, intelektu, spiritu, staminy, armoru nebo damage, anebo zvýšení odolnosti vůči všem typům magie o 25. Damage buff například získáte kombinací dvou prvních dialogových možností a intelekt zase kombinací obou druhých dialogových možností. Všechny z těchto buffů trvají 2 hodiny a zmizí po smrti hráče. Jakmile získáte jeden buff, dostanete na ně cooldown, takže si nemůžete opakovaně chodit pro nové. Cooldown trvá 4 hodiny in-game timeu, takže po obdržení buffu musí vaše postava být lognuta 4 hodiny, než můžete od Sage získat další. Jakmile získáte buff, můžete ještě Gnola poprosit o věštbu. Věštba přijde v podobě svitku. Tento svitek se dá rozbalit a můžete v něm najít různé vtipné věštby, jako jsou nikdy nejez hovězí s Taurenem, Survival Huntři nemusí garantovaně přežít a Divine Shieldy a Hearthstony z tebe hrdinu nedělají. Že jo, Honzaj. Hodně se mi také líbí věštba nepřítel z
minulosti se brzy stane spojencem. Touto předpovědí Blizzard ve Vanille dost pravděpodobně narážel na brzký příchod paladinů pro hordáky a šamanů pro alianci. Také však můžete obdržet jednu ze 4 věžteb, které fungují jako questy a zavedou vás ke schovanému pokladu. Konkrétně to jsou věžtba 23, díky které najdete poklad v kupce Sena na východě Elvinu, věžtba 24, která vás zavede k pokladu v dungeonu Deadmines ve Westfallu, věžtba 25 vás zavede k pokladu ve Wailing Caverns v Barrens a číslo 27 odhalí poklad v Pařezu na západě oblasti Mulgore. Odměny z pokladů jsou lepší, čím je větší level vaší postavy, proto byste ideálně tyto questy měli plnit s levelem 60. Můžete dostat různé consumables, recepty nebo také předměty. Questy z těchto věžteb by měly být opakovatelné, čili pokud máte štěstí, můžete se zase a znova vydávat pro poklady. Jelikož však věžbu můžete získat až po buffu od Sage a k tomu je vázán již zmíněný cooldown, musíte vždy čekat minimálně 4 hodiny na další pokus. Šance, že obdržíte jednu z questových věžteb, je cca 14%. Probereme zde i ostatní NPCčka Darkmoonu. Silas Darkmoon je hlavní příběhovou postavou a organizátorem tohoto festivalu a opakovaně v areálu vítá návštěvníky. Z hlediska gameplaye není nijak důležitý. Lara prodává různé exotické předměty a občas se u ní dají najít i nějaké poklady. Například jsem si u ní pořídil modrý MP5 náhrdelník pro svého mága. Často prodává žádané byliny, které se dají flipnout na aukci pro nějaký ten přivýdělek. U profesora Tadeuse Palea můžete mimo odevzdávání balíčků kupovat i různé svitky na staty, elixíry a lahvičky pro alchemku. Stamp Thunderhorn prodává různá jídla pro regeneraci životů, Silania prodává alkohol a pití na manu, Flick je malý kluk pobíhající okolo areálu Darkmoonu. Prodává 2 žabí pety a míče, které můžete házet po hráčích. A v neposlední řadě zde máme Morju. A Morja ztratila svého žabího mazlíčka Jabjaba. Jabjaba můžete získat jako herního peta. Stačí mít 2x Dark Iron Ale, který se dá získat v hospodě Grim Guzzler v Blackrock Depths, nebo pokud se poštěstí, jej můžete koupit v aukci. Dark Iron Ale musíte položit poblíž Morji a počkat, až přiláká Jabjaba. Morja vám poté nabídne quest a bude po vás chtít další Dark Iron Ale. Splněním tohoto questu obdržíte vajíčko, které se po 7 dnech vylíhne a poskytne vám tak peta podobného Jabjabovi. Ke konci videa zmíním, že Darkmoon na klasiku nabízí i 2 zábavné atrakce. Darkmoon kanón, který vás může vystřelit do dálky. Vaším v uvozovkách úkolem je pokusit se zrušit plachtící buff tak, abyste přistáli do přichystaného kola ve vodě. Můžete například zkusit se svými kamarády zasoutěžit o to, komu se jako první podaří trefit střed terče a ten, kdo terč přeletí, se zabije a musí ostatním dávat goldy. A v neposlední řadě Darkmoon skýtá i možnost bojovat s takzvanými Darkmoon tonky, které fungují jako auta na ovládání. Tyto tanky můžou proti sobě střílet a vzájemně se tak ničit. Každý tank má základní střelu kousek před sebe, dalekou střelu, která se hůř míří, ale dává větší poškození, nebo můžou aktivovat boost a zrychlit se tak. Každý tank také vždy náhodně dostane jednu ze 4 speciálních abilit. Plamenomet na blízko, který zpomaluje ostatní tanky, rapidně střílející samopal, který poškozuje blízké tanky, štít, který absorbuje poškození za cenu many, a poslední bonusovou schopností je položení nášlapné miny. Tato mina potřebuje chvíli na nabití, ale jakmile ji poté některý tank přejede, způsobí velké poškození. A dávejte si pozor, s vlastní minou můžete poškodit vlastní tank. A to je vše pro návod na Classic Darkmoon Fair. Doufám, že se vám video líbilo a třeba jste se dozvěděli i něco nového. Pokud se vám líbilo, prosím, dejte mu like, pokud se vám nelíbilo, dejte mu dislike. A pokud máte nějaké názory na má videa, jak pozitivní, tak negativní, prosím, zanechte mi je v sekci komentářů. A do dalšího videa. Ahoj.